Já vám přeju krásný den, vítám vás u nového videa. Tentokrát to bude vlog s vícerodní, jak je u mě zvykem. Vezmu vás takhle sebou na brusle, podám na Matějsku a taky spoustu dalších věcí, tak doufám, že se máte dobře. Udějte si nějaký kafíčko, čajíček nebo i klidně drink, proč ne? A let's get started! Asi ta nejlepší pizza ze supermarketu, co jsem kdy jedla, a je fakt dobrá z Lidlu. Jdeme na květinový led. Stačí nějaká kytka, může být umělá, ale živá. Já jsem si vybrala takhle umělou, protože to hodlám dát jako dekoraci pod láhev proseka. Takže nevadí, že je umělá, ale když dáte nějakou jedlou kytku, která není jedovatá, tak ty kostky ledu pak můžete dát i do drinku. Vypadá to fakt super a je to takhle strašně jednoduchý. V podstatě jenom odstřihnete okvětní lístky, dáte to do formičky na led, zalijete vodou, dáte do mrazáku a kouzlo je hotový. Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare, or you could be right back in my arms, dancing to the... Já vás vítám u dnešního videa a dneska je středa
ne, 13. Středa 13. dubna. Úplně jsem se zamotala do toho datumu. Každopádně teda středa 13. dubna, zítra má Dany 50. narozeniny a dneska budeme dělat odpoledne takovou jako mini oslavičku. A potřebuji to tady připravit, nachystat, potřebuji ještě udělat teda mesopam na to 2 hodinky, takže jsem se dala na sebe, jestli to stihnu, musím, každopádně musím. Já jsem totiž stávala dneska strašně pozdě oproti tomu, co jsem měla v plánu, protože včera jsme byli, jak jste mohli vidět, na Matějský, bylo to úplně super, bylo to boží, ale šla jsem spát pozdě, takže se dneska ráno jako stávala dost pozdě taky, no. Mimochodem Snoopík zase ťapká, tak to se omlouvám za zvuky, už úplně klasicky. Jste mohli v tomhle videu vidět nějaký záběry z mýho shoppingu, protože jsem neodolala, šla jsem vlastně v podstatě koupit mascarpone včera, dekorace ještě na tu oslavu. A šla jsem okolo Half Price a tam bylo všechno úplně jako barevný, tak jsem úplně neodolala a zašla jsem dovnitř. A něco málo jsem si vyzkoušela, to jste mohli všechno vidět. Koupila jsem si sukinku Kies, která je úplně super, je boží, já si asi dneska odpoledne vezmu na to oslavu. A koupila jsem Danemu ještě další dodatečný dárek, koupila jsem mu polotričko Harmon & Blaine. Já vůbec nevím, jestli tady ta značka je tady nějak jako víc známa, já myslím, že ani ne. Ale Italové ji strašně rádi nosí a tak jsem si říkala, že mu to polotričko taky koupím, protože vlastně od té značky má jenom košile, kterou teda hrozně rád nosí. Tak jsem koupila to polotričko, pak vám ho asi ukážu, jestli chcete. Taky jsem vlastně předevčírem byla na bruslích, to jste taky mohli vidět. Vůbec mi to tentokrát nešlo, ne že bych jindy jako byla nějaká úplně, že by mi to šlo extra dobře. Ale to pondělí jsem byla extrémně jako, nevím, prostě mi to vůbec nešlo. A byla jsem z toho docela smutná, protože pár dní zpátky jsem si doma zkoušela nějaký tričky. Otočku se snažím teďko naučit a v podstatě mi to šlo líp než v to pondělí venku, no. Dokonce se mi spadla. Sice teda to byl pát, jakože jsem nechtěla spadnout nebo sjet do řeky, protože jsem se chtěla vlastně otočit a vzala jsem to jako moc ze široka. Ten chodník, po kterém jsem jela, byl docela úzký, tak jsem se úplně lekla, že ježišmarja, teďko spadu do Vltavy. Tak jsem radši sebou hodila vozem, ale prostě jsem spadla, no. Každopádně. Jdu teďko rychle dodělat to tiramisu a připravit nějak tu oslavu a pak se vám zase vozu. Na to tiramisu potřebuji jenom tyhle ty ingredience. Určitě kafe nějaký dobrý, čím lepší kafe, tím lepší potom budete mít to tiramisu. Určitě nějaký dobrý mascarpone, to jsem kupovala v Albertu. Většinou mascarpone kupuju v Lidlu, ale tentokrát to tam neměli, takže jsem vzala tohle. Můžete dát moučkový cukr, kdo má radši sladší, my používáme erytritol. A určitě savojárdy, neboli dlouhý cukrářský piškoty, ty kupuju v Lidlu. Takový to klasický italský tiramisu obsahuje syrový vajíčko. Já to úplně nemusím, takže tam dávám radši trošku takhle vaječního koňaku a někdy to dělám i úplně bez toho, takže záleží na tom podle chuti, ale tím, že teď máme jako oslavu narozenin 50. tak trošku alkoholu se tam dát může a je to jenom prostě pro chuť, je to jenom opravdu jakoby na pro chuť a trošku, aby zřídlo to mascarpone, aby to nebylo až tak hutný. Postup na tiramisu je úplně jednoduchý. V podstatě smícháte mascarpone s vajíčkem nebo vaječným likérem, dáte tam cukr podle chuti a pořádně promícháte. Pak si vezmete nějakou hlubší misku nebo zapékací misku, jako to mám třeba já, a jenom lehce namočíte ty savojáry nebo piškoty do kafe. A opravdu stačí jenom na vteřinku dvě ty piškoty namočit, protože když se nacucnou moc toho kafe, tak se rozpadnou. No a pak už jenom děláte vrstvy, savojárdy, mascarpone a navrch zasypete hořkým kakem. A jo, úplně zapomněla na poslední ingredienci a to je kakao. Měla by hořký kakao, ale já ho v tuhle chvíli nemám, protože říkám, jsem úplně zapomněla, ale posypu to teda tímhletím. Je to směsná horkou čokoládu, ale vůbec to, myslím, nevadí. Takže si vezmu sejtivo. Ha, malinko jsem ho našla. Sice teda úplný zbyteček, no, ale to možná je prostačí. Juhu.
Mě tyhle ty malý čísla baví, super boží. Protože jsem se vymyslela takovej jakoby vějířek ještě nahoru, aby to vypadalo trošku víc artisticky, řekněme. Tyhle ty kartičky. No a takhle to jenom zasunu pod vějířek. Tadám! Tak, takhle to vypadá ve finále. Tady mám ten dáreček s vějířem, dortík. Tady mám nějaký sladkosti, tiramisu. Tady je ten led s okvětníma lístkama. Takhle jsem vystavila různě ty bonbonky, tady jsou profiterolky. A no, takhle to vypadá. Chybí jenom Dany. Teda ještě můj outfit oslavenecký, ne oslavenecký, slavnostní. Dala jsem si tyhle ty náušnice, které mám z Rizert, ale už je mám nějakou dobu. Šaty jsou Pietro Filippi, takový obyčejný pouzdrovkem na nádherný barvě, jak je nakonec v růžový. Vzala jsem si svoje nejoblíbenější podpatky, takhle vyvím Westwood a nějaký takhle ještě prstýky a to je celý. Tak. Čekáme na Daníčka, než se vysprchuje. My way, I can't.